jsou moje začátky v Turecku. Vlastně jsem do toho letěl hnedka, protože jsem přestupoval v zimním období, kdy jsme měli volno, asi toto měsíční volno, a v Turecku se hraje vlastně i přes zimu, takže vlastně po tom volnu jsem hnedka vstoupil do té ligy a myslím si, že jsem do toho vstoupil relativně dobře a zatím se mi daří. Tam bylo ještě toho času, kdy jsem tam přišel, tak se mnou byli čtyři Slováci. První půl rok to bylo super z toho důvodu, že to pro mě bylo jednodušší, jak se začlenit do kabiny a celkově do života v Turecku. Samozřejmě máme překladatele ke každému tréninku, ke všemu vlastně, takže mně stačí angličtina, ale samozřejmě se snažím nějaký slovíčka pochytit a dělám si to spíš srandu, ale když jde třeba o vážnou věc, tak použiju překladatele, který mi všechno přeloží, nebo naopak. V začátku to prostě pro mě bylo, přece jenom jsem přišel z Dánska, kde to bylo klidný. Předtím jsem byl v Jablonci, kde to taky bylo klidný, ale pak jsem přišel vlastně do toho Trabzonu a tam je to divočina. Jsem ještě nikdy v životě nezažil, takže to město, že celkově to je posedlý fotbalem a myslím, že to patří mezi nejlepší základnu fanouškovskou celým Turecku. Ve volném čase samozřejmě to trávím s přítelkyní, která tam žije se mnou. Na druhou stranu já rád hraju na PlayStationu, takže když je volná chvíle, tak si zahraju na Playku. Ani bych neřekl, že by mi tam něco nechutnalo. Jo. Tam jediný, s čím tak oni mají ty jídla, to jsou hodně připraveni na ty deserty a na tyhle věci je to hodně sladký. Tomu se vyhýbám, ale celkově zdravá kuchyně. My tím, že jsme u moře, tak tam máme hodně ryb a vesměs ryby jsou takovým tím mým jídlem, který mám tam rád. Tak ve městě, kde žiju, tak tam máme takovou vyhlídku, jmenuje se to Bostepe. Je to vlastně vyhlídka na celý Trabzon. Vlastně Turci jsou specifičtí v tom, že rádi pijou čaj a to je taková čajová oblast, kde si člověk jde odpočinout, sedne si a má vlastně výhled na celý Trabzon.